Na lidi. Já vás vítám u 20. dílu z našeho singlu ze, ze hry Minecraft. No a dneska to bude obrovský. Vy co vlastně jste koukali na minulý díl. Pokud jste nekoukali, tak já vám teď rozhodně čup nahoru do informací alespoň si to myslím, že vám to tam teďkon dávám. Vám dávám odkaz na minulý díl, takže se na ně můžete určitě podívat, nebo určitě bude na konci dílu, by měl být odkaz na ten minulý díl. No a jak jsem říkal, dneska to bude velký, protože vážení přátelé, dneska my se podíváme samozřejmě do Endu. Cílem dnešního dílem, dílu, cílem dnešního dílu je zabít draka. Je to bude obrovský, já si to aspoň myslím, že to bude velký a e, já jsem docela jako připravený. Myslím si, že klidně na to můžeme vlítnout, s fleku na to můžeme vlítnout, vůbec se nemáme čeho bát, <laughs> ale aspoň si to myslím. Jenom jedna věc, já jsem chtěl uvařit ještě nějaký poušny, ale to mi úplně nevyšlo, protože jsem zjistil, že bych chtěl jako vařit poušen, co bych jsem to chtěl uvařit, jo, healing, tuším, že healing, a já nemám prostě melouny, jako já tady mám Iron Golem farmu, ale nemám prostě melouny, jako já nevím, kde se stala chyba, nicméně nejsou melouny, ale to nevadí. Co máme u sebe? Máme nějaký krumpáč, máme nějaký meč, máme nějaký luk, Uh, já si myslím, že dobrý, já myslím, že to dobře dopadne, já se tady chci jenom ještě takhle jako porozlídnout čistě náhodou, jestli tady někde není nějaký melounový semínko, protože já mám strašně moc beden po tom světě rozesetejch a žádný melounový semínko tady není, já, bože, jak se to mohlo stát, jak se to mohlo vlastně vůbec stát, já teda budu muset někam do nějakých dolů, by the way, uh, počkej, bylo to na tomhle světě, jo, jsem tady našel nějaký doly, ale ty vezem, kudy se tam člověk dostane. A ty doly byly úplně obrovský. A já jsem ty koupil mimo, protože vůbec nevím, jak jsem se do nich dostal. Nevadí, my se podíváme, vážní přátelé. Jde. To, co, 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 co to je tady? <laughs> ale já jsem chtěl na draka a ne na obyčejný moby, kde se tady vzali. Uh, jinak, uh, mimochodem mimochodem, uh, možná stojí za to říct, že další projekt, který plánuju a který, do kterého se příště, nevím jestli příště, ale možná, no nevím jestli příště, protože já budu chtít na nějaký šalkroboxy a litru, nevím jestli příštím díle se do toho rovnou pustíme, ale bude to mob takže máte se, myslím si zase na co těšit, zase, se, zase budeme stavět a hlavně tu mob na kterou fakt jako, na kterou se těším. Mimochodem ještě jednou, by the way, po posledním dílu jsem tady chytal nějak, jako zkoušel jsem chytat ryby a chytil jsem luk, který má na sobě mending, nemůžu prostě chytit knížku, která bude mít mending, ne, já musím chytit luk, který má mending, takže se to jakoby, já jsem to zkoušel sloučit, spojit tady s tím lukem, ale přišel bych o Infinity, tak to se mi úplně nechtělo, takže... Hele, jdeme tam, viz... jo, počkej, abych se možná mohl vzít takhle sebou, teda. Mám strength, tak výborný, ne? Tak jako dobrý, no, tak mám prostě strength, no. <laughs> S tím jako prostě určitě z toho zmůžu hodně, ne? Jak dlouho to dlouho? Na 8 minut, na 8 minut, jenom jedničku základní. Hele, šípy mám, jo, vy jste, já vím, já vím, já vím, teď tam křičíte u těch monitorů. Teď tam křičíte, a vy jste po mně chtěli, abych já si udělal uh, tohle šup, šup, abych si udělal nějaký lahvičky, já nevím, jako. Nevím jako moc na co, ale dobře, uděláme si lávičky a prý budeme chytat dračí dech, takže pů, bude to hodně zajímavý, protože když já jsem byl naposledy v Endu, to snad byla verze Minecraftu ještě 1, 2, 4, <laughs> ne, to si dělám sran... no, no pozor, to si možná nedělám srandu, kdy já jsem naposledy porážel draka, aha, to bude, ale bude to zajímavý, já doufám, že mám všechno, mám luk, šípy, meč, co víc jako můžu chtít mít, uh, nevím. Já si myslím, že to je všechno, nemám ty semínka, to mě docela jako mrzí. Jinak další by the way, tady můžete vidět, že jsem trošku pracoval za kamerou, trošku jsem se jakoby snažil vylepšit ty cesty v tom, v tom netteru, takže jedna cesta to je vlastně do Strongholdu a druhá cesta ta je, pozor, a to je protažený až do, až do, až do, až na poušť a na klej. takže paráda, hala a jedem, jdeme na to. Jdeme na to. Jo, já jsem neměl možná nějak zatáčet, jinak jsem tam chtěl takhle namontovat nějakým způsobem uh, ta modrá skla. Ale ještě úplně to není vymyšlený, není to domyšlený celý a já tady tu loď budu muset nechat. Což asi úplně nevadí. Ty jo, asi úplně natěšený, co vy? Já, já doufám, že jste taky natěšený. Jediný, co mi to natěšení, tu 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 tu, hu, ten elán trošku kazí, tak je úplně lehonce. Ale ani tady nejsou semínka. Tak je úplně lehonce, že jsem nastydlej. Takže jako, no, bodím je v krku a mám rýmu. Takže i přes takovouhle obrovskou nemoc, uh, jdeme na to! Ulejte! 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 Tak jo, teď hlavně, já si to jenom, já nevím, jak to tykom funguje po novu, v tom endu. Já doufám, že to funguje jako po staru. Wow, uh, yes, jsme tady. Chcete mi říct, že fakt jako kolem těch... Oh, chceteš fakt jako mi říct, že kolem těch... Že kolem těch vajíček nebo těch těch jsou takovýhle dle oh, oce... ocelový ty? No děláš si srandu? Tak jo? Tak my tady asi nebudeme moc dlouho, vážení přátelé. Wow, no to je mazec. Tam jsou normálně takový branky. A teď je po mně ještě Enderman, no děláš si humor a já nemám vůbec... No tak tohle to bude jako docela dobrý, ne? Ta... to se přece nedá se střelit jako přes, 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 přes ty bary, ne? Iron bary. Hej, to je tak vysoký. No tak to tady budeme ještě zítra. Výborně! A možná tady nebudeme ještě zítra, protože po mně určitě nějaký Enderman. Ale víš co? Já začnu se střelovat ty ty. Wow, kde se to ve mně vzalo? Jo, tohle se ve mně nevzalo. Hej, to jsou ty ty, to je ten dračí dech určitě. Dobrý. Huh, huh, zatím žijem, zatím žijem. Počkej, to jsem si chtěl nechat. Tohle. Jo, dobrý, co to je, co to je? Hej, dobrý, dobrý, co sam? hej, hej, já jsem mrtvej. To by chtělo ten Dragon's Breath. To by chtělo ten healing, ale já ho jako nemám, ani prostě region nemám žádnej, takže... Je on po mně, počkej, hele, to, to dáme, to dáme. To bude hodně zajímavý. Já teda... Uh, musím se ho prostě... No jako nevím, jak já ho chci jako zasáhnout, jo, potom lukem a šípem, to úplně tím si stejný jsem. Ale zase dračí dech. Ono to jako není úplně příjemný, když na vás asi, když vás takhle na vás dechne. Po jsem ty. Ale dobrý, ale dobrý, zatím se držíme, vážení přátelé, až je to úplně neskutečný. Jo, dobrý, jde po mně Enderman. Kdybych... Jde po mě víc endermenů, OK, já jsem si měl udělat takovou nějakou jako základnu. OK, ale brnčo mám dobrý, Brn, brnění myslím si, že mám dobrý, což je jako dobrý základ. A uh, mi, má já je mám pocit, že je mlátím snad jako nějakou tou, tyjo, jenom. Počkej, já jako zkusím utíc, nebo neuteču. Dáme heal. Tak jo. Ty brdjo, hej, no tak to je jako zajímavý. <laughs> jo, dobrý, dobrý, dobrý. Není to dobrý. Takhle. Yes! Teď už by to mohlo být trošku lepší. Fajn! Máme základnu! Máme základnu! A tam nás nikdo nedostane. <laughs> Hej, tak to jo, já mám asi málo masa, já mám asi málo úplně všeho, odvahy. Ne, dobrý, dobrý, zatím jako dobrý. Nevím, na co jsem si bral ty torče, ale víš co, tak dejme, pojďme do toho. Jsme, teď jsme silný, teď jsme silný a teď si na nás nikdo jen tak nepřijde, ale když už mám nějaký enderperly, tak bych čistě jako hypoteticky se mohl pokusit, co tady toto není aktivovaný, viď? Ne. Uou, kdo Mohl potom, jako se, dobře, Ty, jo, hele, jak já potřebuju nějakým způsobem, jako nevím. Já pak asi budu muset vystříhat ty. Možná bych měl jít zle, z jiného úhlu. Tohle není úplně vhodný úhel. Jo, dobrý, ale ade po mě a zase dej dechá, dechá. Jako vůbec nevím, k čemu mi to bude, jo. Jenom tak by the way. <laughs> ale uh, chtěl jsem vám věřit s tím, že jste to psali vy, jako typ. Já jsem si to samozřejmě nezišťoval, no to je klasika, ne. Ale uh, hele, mě takhle... Uh, tak jo, kde má ještě nějaký nabíječ? Tady má nabíječ. Já jako úplně toho dechání nevím, jestli toho chci tolik. Pak možná budu litovat, že jsem si toho nevzal víc, viď? Ne, dobrý. Hú, jsem se lekže že je zase, že jde na mě. Ale já si tady postavím takový jako střížky. Hele, tamhle ta, tamhle ještě na tady té věži. Je to docela zábava, je to jako docela zábava. Ne, musím blíž asi. Ty vole, on střílí i takovýhle bomby, jo. Ty vole, já jsem fakt dlouho nebyl v Endu jako hochu. Yes, jsme tam, jsme tam. A teď konco? Teď už teda asi se budu muset přemístit. Nebo nevím, jestli se chci jako Ale on je docela jako hovadě, uh, pardon, jako není úplně jako kámoš. Pojď sem, pojď. Dej perlu. Fajné. Ale ten Enderman. <laughs> jaj, jaj, jaj. Vidím, vidím. Cítím, už vím, už vím. Uh... Ty já fakt si budu muset zjistit, k čemu to je. Hele, já jsem přišel o svou střížku. Tak jo. Uh, budeme to muset začít teda dělat jinak. Hele. Tamhle. Počkej, tohle to nechci. Kde mám enderpedly? Mám 10 enderperel. Takže já se zkusím portnout tamhle na tu střížku. Hele, teď jde po mně enderman, ale sleduj. Haha, pánové. Pánové a dámy. Tak jo, neportuj se furt, pojď sem dohoř. Dohoř, schoř. Ježíš. Dobrý. Hele, a já teď kon to teda jako vychytaně, protože mi nic jiného nezbývá. Dobrý, tak to úplně nebylo vychytaný. To je tak vysoko. Ty já jsem to zase přehodil. OK. Tak jo, takže rupík to bude, to bude maso dneska ten end. Ty já jsem si jako říkal, že to nebude úplně jednoduchý. Ale že to bude, že to dopadne až takhle. Ty já jsem to zase přehodil. Ty a teď jsem se trošku bál, že jsem to jako přehodil až jako hodně teda. Hele, pojď. Yes. Yes. Hele, ale já to nemůžu zničit odsaď. Pozor na to, jo. Já se to tady jakhle můžu jenom vykopat. No, protože bych bouchnul, že jo. Tuším, že to funguje pořád stejně. Yes. Yes. Jsme dole. Dobrý. Teď zasáhnu. Jo, jo, jo kdo tady jde proti Roupíkovi? <laughs> Hej, já mám radost, já mám radost. Tamhle, na té věži ještě, tam, a tamhle ještě, hele, tady ty dvě věže vedle sebe, tak je dáme, tak je dáme, sundáme tyhle ty. Počkej, kde to bylo? Tamhle. Ještě blíž. Ne. Je kousek vejš. Míň. <laughs> yes! Yes, yes. Ještě tady má, ještě tady má, hele, tady ta nahoře. Tuším, tam jsem koukám už střílel, tam jsem se nějak nemohl trefit. Ne, tamhle ta. Pardon, rýmička, rýmička jede. Ještě, že tady mám ten. Ua! Ještě, že tady mám uh, čajk který si samozřejmě jako nemůžu vůbec dát, to je napínavý, hej, to je napínavý, viď, to je dobrý, to se mi líbí, to se mi líbí. a to jako nejsem na takový akč, akční hry, jako nejsem úplně, ale tohle to je fakt jako dobrý, no kdo jako řekne, že Minecraft není akční, tak ať si to vyzkouší, pojď, ty vago, kousek, kousek, Let's fly! No! Ty jo, tak jako co je? Ale to je prostě brutál, total. OK, já tam prostě zdám asi netrefím. Já vůbec nevím, jestli to ještě jako je aktivní nebo není aktivní, ale evidentně to asi aktivní ještě bude, že jo. Nebo to není aktivní? Ale nevím. Uh, pojďme, já dám tamhle ten, tady ten, tu druhou klec. No, to bude zajímavý zase. Jo, dobrý, dobrý, jsem tam, jsem tam teď jenom to takhle rychle odkopej a vůbec nad nicím ničím jiným nepřemýšlej. Protože když po nás střelí tenhle ten Spyro, tak to dobře nedopadne a bude jaro. Hů, dobrý, já myslím, že takhle to stačí odkopaný. A teď kondolu. Super. A střelit. A je tam, je tam. Hej, to je radost, to je radost to je radost, vážení přátelé, já myslím, že je po Enderman. Dobrý, ale to nám vůbec nevadí, hej, to je taktika, já myslím, že taktika úplně dobrá. A to jsem se toho, to jsem se toho upřímně jako bál teda jako víc teda jako. No, zatím neříkej hop, ještě jsme nepřeskočili. Teď kdybych zjistil, že to nenatáčím, tak to bych byl, to by vůbec nebyl fail. A jeden draku jeden. Nic, já ti ještě, počkej, já ti ještě, já ti dám. Tamhle na tý, ups, ups. Tam na tý věži ještě bylo to. A koukám, že mi tady zničil. Ty ještě že jsem si ten cobblestone vzal. Uh, yes, on takhle narazí a zničí to, no, to je jasný, no. Chvilku tady takhle budeme schovaný, zkusím zabít ty endermeny, pokud se jako nespálí sami. Yes! Oká, uh, ok, pánové, já vlastně jsem jako po vás vůbec nic nechtěl. Respektive jako, já byl úplně v klidu celou dobu a vy prostě děláte takovýhle jako to, šeškárny. Jo, jde po mě, že jo. Nějaký jde prostě po mně, no. ale já si myslím, že tady ty střížky by bylo dobrý teda stavět z toho. Z... No tady z toho materiálu. Obsidianu. On ho nedokáže prorazit, že jo? Nedokáže zničit obsidian, to by zničil tu věž. To znamená, to je pro příště, no. A ty já teď potřebuji vědět, místo toho žvatlání, kde se nabíjí ještě. Kde se ještě nabíjí, žochu? Ochu! No ale jako se střelit do to taky bude docela jako sranda, Tamhle se nabíjí. Tak to vypadá, že jsem, že jsem to rozbil, že jo, když um, šel takhle po mně. Tak pojď, tak pojď, já myslím, že nemáš kde se nabíjet už. Hej, tady přes ten dech nejdeme. Pojď, pojď. To je jak steak od o Ale po něm bych nestřílel teda. Po denerys. pojď. Jo, aha. Ono po něm nešlo vůbec střílet. Jo, protože on dává dech. Ještě furt. No, dobrý, tak skončí. Jako jak dlouho tam bude zase Pojď. Pojď, já se tě nebojím. Pojď. Jako bude to asi dlouhá bitva. Možná, že mi dojde luk. Jo, je to vidět, že nehrajou jako akční hry, no. Já jenom doufám, že se nemá už kde dobíjet. Už zase. Teď bych ho jako chtěl sestřelit normálně tím mečem, ne? Jo, jasně, jasně, jasně. Jste za hudbu, ty <laughs> Oť zůstaň, zůstaň, hochu, zůstaň. Já ti zlomím nohy. Ještě chvilku vydrž, protože to je dobrá hra. Ještě chvilku vydrž, už to máš skoro za sebou. Neboj se toho, neboj se toho. Kde seš, kde seš? Jo, Pojď, takhle ho budeme mlátit do mezi noží, hele. A jsme tam. Čekej, já se potřebuji najíst. OK. Ne, on se zase nedá sestřelit. OK, pojď. Tady ho budeme mlátit pěkně do nožiček pojď, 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 Mám ho, yes! Je to? Je to? Ty vole, není jo. Kam letí? Dítě mrtvej. Hej, po mně jde zase nějaký Ender. Ender, vocas. Uh, hu, počkej, já se musím dojíst. Teď se musím podívat pořádně. A teď ten dragon je mrtvej. Kde je? Ty, jo, já už jsem zase skoro mrtvej. Teď ten dragon má být mrtvej už. Počkej. Teď... Mm, co to je? Počkej, já už nejsem silný. Tak dáme. Pojď. Teď si to zavařil, ochu. Teď si to zavařil. Yes. Yes. Tak tohle to je, prosím, pěkně. Ono. Jo. Máme draka, máme draka, amtra, ta. Jako byl to dlouhý boj docela, ale že? 68 levelů dobrý. Byl to docela dlouhý boj, ale že? Ty jo. Máme nějaký jeho dech, to je taky dobrý. No super, hele, super. Tak jo. A no tak to je výborný. Tak jo, tak jsme zpátky v Endu samozřejmě a jdeme vyzkoušet tamhle ten portál, protože to je právě to, co vlastně bych já chtěl, aby nás zaneslo kam si do těch End City, abychom získali elitru, to by mohlo být i úplně naprosto skvělé a boží, takže jdeme se podívat tady nahoru, co to jakože je, tohleto. Já bych tak jako chtěl, nevím jestli úplně schody k tomu chci vystavět, ale OK, jo já vlastně běhám, ne že chodím jako pomalu, ale běhám, no. Uh, ty brdě, mám radost, mám radost. Dnešní fakt jako den, musím říct, musím zaklepat, fakt jako vychází, protože, jo, tak vidíte, to jsem vám mohl vlastně říct, jako by to bylo takové vyprávění. Dneska totiž má Káťa, moje žena, má narozeniny a úplně jednokoliký je, to samozřejmě říkat ani nebudeme, to se nezmiňuje, u ženy se to prej nezmiňuje, ale já jsem nějaký překvapení jsem udělal, s tím, že jsem jako ráno odešel normálně do práce, ale já jsem se samozřejmě včera v domluvil v práci, že jo, že bych si dneska chtěl vzít dovolenou, hej, je. Yeah. Ano, a jak se přesto do toho vstupuje, že bych si dneska chtěl vzít dovolenou, tu jsem si samozřejmě vzal, takže já jsem ale ráno odjel normálně do práce, jakoby, jenom jako, že jo, No a jenom jako, protože jsem šel samozřejmě do obchodu, kde jsem měl už koupený mobilní telefonový a ještě jsem měl obět e, nějaký detailíky. No a vrátil jsem se do úskytkou pěkně a ty bylo to super. Takže dostal tak narozeně nám nový telefon, nový telefon a dřevěný obložky teda no. <laughs> Ale tak to nevím, to právě není úplně dárek nám, že jo. E, tam se asi hází pedla, ne? A nebo taky ne? E, dobře. já se, že se tam hází nové je perla, jako. Jo, hází se tam perla. Hej, ochu. Jsme v N City, bože, jo, bože, jo. Jo, a tady je portál potom zpátky, ty jo, tak, uh, jo. Hele, budeme muset si vzít silktáč a trochu cobblestone. Je to silktáč? Jo, je to silktáč protože já si tady rovnou teda budu muset takhle udělat cestu, tyjo, tohle to je nebezpečný, ale hochu, tohle to je hodně nebezpečný, kort jako pro mě, že jo, Ty no, počkej, uh, no dobrý, já to tady pak budu muset udělat s nějakýma zábranama, abych, tyjo, nespat, protože je úplně mi jasný, že prostě jako slítnu, a už nikdo nikdy nenajde, a o všechno přijdem, no to bych, to, to bych jako nechtěl, to bych jako nechtěl, tak, Takhle to tady prostě si to jako ohradíme trošku. Musíme si udělat takovou platformu, takový pláceček si tady uděláme. Super. <kým> Možná to ještě zvedneme trošku jako do výšky. Tak, paráda tady hlavně pomalu, tady jsi na kraji. Jo, oh, a nechci spadnout. Ne, já fakt nechci spadnout. Tak, ale dobrý, dobrý jako stavím platformu a říkám si, že se mi daří, ale to nevadí, to vůbec nevadí, člověk musí být prostě rád i za malý úspěchy, samozřejmě, tak, já si myslím, že jako platforma jako taková, dobrý, teď už jenom, uh, já jsem jako použil celý ten ten, jo, hele, ale já mám tyhle ty bary, dobrý, já to tady postavím zatím z těch barů, protože já prostě jako fakt nechci spadnout, jo, tady, ale ono je to dost pravděpodobný, takhle jak se tady pohybuju, ty jo, fů, to je napínavý, to je napínavý, <laughs> to je víc napínavější, než ten drak, jo, hej, ale já jsem porazil draka, jako chápete to, Vy jste mi, já jako chápu, že mi jako nikdo nevěřil na začátku, že ho jako roupík může porazit, ale tady máte, tady prostě máte, tady vidíte, že to jde i takovým slabším, jako jsem já třeba, <laughs> tak, ještě kouda a už budeme dole a jdeme to konečně tady se podívat, co tady všechno na nás jakoby čeká, co tady na nás je připravenýho a rozhodně bych chtěl jakoby tu loď, no, ale chápu, že ta není hned, to prostě by bylo zadarmo, že jo, kdyby, kdyby, jsme tady prostě hned našli loď. To by bylo hned zadarmo, počkej, tak tohle můžeme dát pryč, tady máme sekeru, já jako úplně říkám, tady, tady jsem fakt jako poprvé, jo, takže, <laughs> takže to, je, to bude takový, o to, to bude zajímavější, jako budu tady proskoumávat takovýhle věci, z tohle vypadlo Chorus Fruit, Chorus Morus Borubundus, počkej, ale já vím, že jsou dobrý tyhle ty věci, nevím, vodko, jak to vím, ale ono se to přeji, přesto dá nějak, flower, se to přesto dá nějak rozmnožovat, tuším, ne? <hým> tak, tak generuj se, generuj, světe, Protože já chci prostě tu loď, jako. Já chci prostě elitru. Dneska odsaď nevodejdu, dokud nebudu mít elitru, jako. To bude asi jednoduchý, že jo? Hrozně, jako ji najít. Hele, tamhle je další portál. Oni ty portály jsou asi jako na více místech, což je dobrý. Uh, jo, tím to hned sklidím, jo, když do toho bouchnu. Aha, aha, aha. Takže lepší je prostě brát nejdřív kostičky a potom celý. OK, dobrý. A tady z toho se dělají ty růžové kostky, ty růžové bloky. Ne, dobře. <laughs> tak uh, dobře. Tak ty se dělají tady z těch nahoře. Čekej, teď už máme čtyři. Ne, taky ne, ale to nevadí. Já na to pak někdy přijdu samozřejmě. Na to já se podívám potom za kamerou na nějaký návod. No a nechte mě tady chviličku běhat. Já se tady tak popoběhnu, popodívám se a uvidíme, co tady všechno pro nás je schovaný. No, nevím, jak dlouho tady běhám, ale stále hledám. Vážení přátelé, je to jako dobrý, jako líbí se mi tady, líbí se mi tady v tom fialovém lese, to je jako hezký. A jistě ostrovy, je to takový prostorný, ale uh, zatím jako běhám, samozřejmě bez úspěchu, tak jako koukám, tamhle jsem se portoval, už tamhle z toho ostrovku. Zatím žádný konflikt, jako musím říct, zatím žádný konflikt. <laughs> Za to jsem rád, protože oh, to by se tady hned strhla mela. Ale jako. Loď nikde, loď nikde, je to... Hm, není to úplně jednoduchý na ní narazit asi, jako... Což e, dobře to chápu. Ale zase takhle, abych tady fakt běhal takových minut už a nic, ty bez výsledku, jo? To mi jako neříkejte, takže... Hm, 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 No nic, já v tom budu pokračovat, protože mě to docela baví. Já se prostě, já chci ten výsledek, já prostě to chci najít. To musím najít, to musím najít. Takže jsem začal bridžovat, <laughs> Ne, fakt jako... Ty já nevím, 15 minut už, no to ne, 10 minut tady běhám možná, to asi jo. Nic, nic, pořád prostě nic, to není možný, to už prostě není možný. My neříkejte, že to dneska zapíchneme bez toho, aniž bychom jakoby tu loď, to, to NCT, aniž bychom to našli. A jinak tak ještě by the way, prostě jsem ztracený jo, vůbec s, nevím kam jdu, prostě někam pořád jdu, jenom někam běžím, to je jedna věc a ty portály jsou někde jako na začátku, že jo, jako zpátky, takže bude úplně totálně zajímavý se prostě se jako trefit zpátky domů, nevím, je to někam tamtou cestou, myslím si teda, že to je někam tam tím směrem. Leda, že by se tady jako hodlal vygenerovat třeba nějaký další ještě ten ten, ten, ten portál domů. To by bylo docela fajn, protože po cestě jsem viděl, že byl ještě snad ještě dva možná, že jsem viděl, nebo možná i víc, nevím, nevím, abych zase nekecal, ale hej, ta loď tady prostě není, End City neexistuje. Tady v, tý, ta je v tom typu Endu, který mám já, vážení přátelé, prosím, nic takového jako loď a elitru a shulkerboxy prostě nenajdete, takže, hm, díky bohu za to, tyho, fakt, že jo. My říkejte, že každý tady jste taky byli a běhali hodinu prostě po endu a hledali jste, hledali jste, jestli náhodou někde není kousek toho entity, ze kterého byste si mohli vzít elitry. Ty vole. Pf, ještě chvilku, No, ještě chvilku tomu dám. Takže, přátelé, uh, nebudeme tady takhle nadále běhat, protože. Pf, protože prostě jsem to dneska nenašel. Nám bude stačit, že jsme porazili draka. To si myslím, že je úplně perfektní. No a do příštího dílu. V příštím díle já doufám, že začneme tím, že prostě porazíme něco někoho v té lodi. Tak jo. Nicméně díky za schlítnutí, mějte se moc krásně, uvidíme se zase příští týden a ahoj.